Tak čau, čau, tady je Žuzovat 3, Plane vs. Zombie a budeme tady mít unboxing, jak jsme slibovali, byl trošku Opožděný. O 3 dny, nebo možná o 4, já to se mnou aj. A na LP za kamerou. Za kamerou, nebo takže. Za pole za telefon. Máme tady dvě hry. Warcraft League of Chaos i Warcraft, víte co, ten druhý díl je Warcraft Frozen Throne a Vovko, takže první se rozbalíme. Vovko. Tady máme Vovko. Byl to ten nejdražší model Vovka. Tak koukneme se, to je uvnitř. Tak máme tu správně Vovko plánek. Ukaž. Kódy nezakrýváme. Konec si to. Tady je samotný umal. O, tak máme. Je to boží docela na, jako na pohledy. Je to aj. Natočíme to taky večer už. Je to tady. Je to první začátek této hry. Pak máme ještě tady. Toto je Frozen Throne upgrade a toto je Pandaria upgrade. Takže je tady i nápověda, jak se tam přihlásit a tak. Ano, uděláme pak i nápovědu a tady je taky. Tak tady máme samotnou hru. To je tak nám page. Já to ukážu. Nezavizeno. Tady je samotná hra. Počkej, ale já to nevidím. Tak, počkej. Tak, jo, dobrý. Tady je samotná hra. Víte to dobře? Docela, jo. Jovko. Od 12 hodin. Já to nemusíte hrát od 12 hodin, to je taková hrůza. Možná to znáte. A tak, kody zakrýváme. Ono stejně to nejde ani vidět moc, takže to je v pohodě. Kody máte tady, když tak. Kdybyste si to chtěli použít, ale to nejde ani skoro vidět. Když jak já vám přečtu. Když tak si to, ne, když tak si to stopněte a přečtěte si tam, my vám to nebudem říkat. Tak tady máme dcer. To je náš pes. Ano, to je Rika. Takže zpátky na mě. Tady máme Warcraft klasický. A tady máme Frozen Throne i Pandaria. Takže tady máte obrázky. Tak. Toto jenom k tomu nebylo, protože k tomu ještě nevím, by to bylo úplně nový. Takže tak. A toto je... Tak a to je celá kvasanička. Celý. Každé si, já to trošička, to trochu vzdálím jenom. Jo, pěkný, dobrý. Takže toto všechno zvalíme. Budeme Warcraft, nebudeme teďka natáčet. Až budu příště. A Vovko budeme natáčet. Natáčet to nebudeme asi teď, prostě my tak nemáme čas moc ani. Víte, škola a tak dále. Takže tady máme Warcraft. Je to teďka nejznámější hra, jaká je. Není moc slavná, ale teďka tou dobou je. Protože jsme taky známý Čech a Angličan se spolčili, oni hráli světově, takže teďka je to hodně známý. To vidět? To je už moc, musíš to trošičku naklonit. Jo, dobrý, dobrý. A tady máme dobrý. Ukazky ze hry. Je to aj za to diskem Frozen Throne. Jaký to je, oba? Můžeme to rozbalit. Takže tady máme samotný... To diablo si nevšímejte tam. To tam má být, to tam je. A. Takže tady máme ještě Ferry, Wo and Warcraft. Asi víte, s kam jsme vzali to Vovko. Ferry and Wo and Warcraft do 10 dnů. Takže jsme měli Ferry Vovko, konise. Ferry Vovko. Žádný kody tady nejsou. Když se koukněte, tady třeba kód, ale to nevidíte asi z druhé strany moc. Tady máte kód. A to je z obrácené strany, ale oni to nebudou vidět. Tady máte kód. Já vám to trošičku přiblížím. No, dobrý. To bude stačit. To stačí, si to stopněte. Diablo kód. To můžete, jako nám to nevadí, ale a možná vám to dokonce ani nepůjde, my to asi, my jsme to už možná použili. Půjde, půjde. Kdybychom to použili, tak to bychom vám řekli. Tady máme ještě bonusový ten. Tak tady je kód, nebo vám to řeknu. Tady je na Frozen Throne. A tady je taky na Frozen Throne. Jsou tady Stejnou přiblížím. Říče se jenom na Frozen Throne, že třeba každou hru budete mít třeba... Armor, dobrý. Nebo nějakou, toto je na sílu, že budete mít
nejsilnější zbraň celé hry a to ten nebolení. Takže tak si to stopněte. Tady máte Frozen Room. Když tak unboxing bude on natáčet a já zase budu říkat. Budeme se střídat, aby to bylo. Tady máme tuto. Pěkné CDčko. To je datadisk. A tady máme... Už to urychleme, už natáčíme 5 minut. To je samotná hra. Tyto dvě jsou samotné hry. To je datadisk. To se těžko stahuje. To prostě dáte, abyste to stahovali. A jak to budete stahovat? Jak to budete stahovat, tak to stahujete. Vám se tam objeví datadisk? Ne, datadisk. A já vám teďka řeknu klíč. Abyste mohli mít k tomu i ten datadisk, kdy to CDčko nemáte. Teď vám neukážu, vám to musím jenom přečíst. Můžu? Jo. H, 6, C, N, T, P, mezera F, R, G, M, mezera N, I, T, R, T, B, 2, H, mezera H, 2, K, Z, mezera X, G, N, P, I, M, T, R, to musí být. A ukážeme zase. Ukážeme zase. Pojďme se již ukazovat. Bylo k tomu je toto. Tak už to asi bude končit. Ne? A teďka ukážeme všechny hry dohromady. Takže tady máme. A začneme to na telefon, tak promiňte, když tak. Tady máme. No to vadí, ale... Tady máme prostě... Víte co? Děkuji za trošku... Ty se zdál, please. Zalíš se? Můžete zalít? Ne, to mě jsem nevěděl. A tady máme dvojemáko. Pojďme si to stopněte, jestli na tom pořádně nevidíte moc ani, jo? Když tak vám tady to přibližím, že moc nešlo vidět. Tak, kdybyste si to chtěli, tak si to stopněte, když tady byste to tam moc neviděli. Tady to máte. Já teďka půjdu pryč a kras. A na PC se na teďka vidíte, že na teďka ne. A teďka vám všem ukážu, jak tato máte hra vypadá. Takže tady máme ubal na CDčko, tady samotný plán, tady samotná hru, tady máme obal, tady máme Warcraft, to je datadisk, normální Warcraft. Warcraft, to se tak čteme. Tady máme návod na Warcraftu a tady máme obal Warcraftu. Takže tady je to PlayStation, jak jsme se tady koukali na YouTube, tady máme. Jo, když tak máme PlayStation 3, to jste moc neviděli, tady mám problém. Hej, to vypadá černý, my máme modrý, tady to vypadá černý. No jo. To je divný. A tam to vypadá jak? Počkej. To vypadá modře, ne? Ne, to je černý. Takže my si s Lama zloučíme. Tak čau, čau. Pokud se vám toto video líbilo, dejte nám like, odběr, sdílejte, budeme moc rádi za všechno. Zde jsme vám řekl Anna PLP a Jojo Plants vs. Zombie. Čus. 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 Čau. Čus, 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 čus. Čus.